Abychom se viděli, potom si budeme sednout někam do tepla, do hospody, dneska bude kratší program, aby jsme to všichni neonemocněli, jako u České televize. Takže díky vám, za kolečku se budu se hlásit. Díky a užijte si dnešní den. Zdravím vás, lidi bratři, lidé sestry, já jsem Old Shatterhand, neboli ten, který dokáže zabít holou krdelíčky. Věci, bude za chvíli šňůra, takže všude, když si s vámi budu kutku dopovídat. Jak určitě víte, tak polští vojáci odmítli odjet s německýma tankama, poslali váleční štráče. Stejně jako to bylo pod Moskvou, 300 km proti útoku, hitleráky poslali do prdele, takže my to uděláme to samý, 300 km na západ, tady tenhle fialovej švindl, hlus, poslím taky 300 km na západ. Takže si zatím s váma povídám jenom. Ne, já nespěchám, jako lidi taky nespěchají. Máme pěkný počasí, takový únorový, podobně jako 25. února bude. Taky zvítězí pracující lid, 25. února, stejně jako my teďka. Navzdory všem okolnostem blbým, které existují, ale které nás nemusí zajímat. Blbý okolnosti nás nemusí zajímat. Nás musí zajímat fajn, prima okolnosti. Například to, že už máme, co jsme chtěli, za co jsme bojovali. Na prezidenta nám budou kandidovat dva bolševici. Jeden menší bolševik a druhý vyšší bolševik. Takže máme, co jsme chtěli, ne? Sentiment front jistotou, což má stádo rádu. Obrazovky televizní horizují domácí vězni. Už máme sonde včely, za co jsme bojovali. Už je to tady, už je to tukový, už je to cool. V flotě cool. Americká krása, navlískané boty a zde vespadlá skáca. Show businessové sračky, prodyštíné žačky, to je skvělý, to je fajn, to je pohodový prezen. Bruselský raj, estebáský raj, válečných špáčů raj. Yeah,
kamenné tanky. Totalitní strašidlo se znovu souká na vidlo, zlostně syčí kobra, hrůzovláda dobrá. To je skvělý a to je fajn a to je podobí a to je ten. Vyjde novej ráj, debilní ráj. Už máme, co jsme chtěli, za co jsme bojovali. Už je to tady, už je to dutový, už je to cool. On je cool. A policejní buzerace, podavačské soutěže, rasistické provokace, ozbrojené loupeže, mafiánské soudy a bezdomovců boudy. To je skvělý, to je fajn, a to je pohodobí, a to je ten vysněný ráj, a bolševický ráj, a nacistický ráj, a fašistický ráj, liba, liberálně, blbej ráj, ja, ja, ja. Už je to cool, už je to zase cool, v plotě cool. Hej! Tak je dobrý, to byla zase. Říkám, znovu opakuju, dostali se až k nám, k Moskvě. Tak jsme zahájili protiútok a hnali jsme je 300 km na západ, stejně jako to uděláme dneska. Jestli si nějaký blbec myslí, že mu pomůže nějaká vychytralá taktika zabijáka, psychopata, který umí zabíjet holýma rukama takhle na hovno. Nasrát. CIA je nebezpečný a je zlej. On je agent CIA, je nebezpečný a je zlej. Strašně wary, hrubý tánský je zlej. A pracuje pro temné síly, maskujou ho černé kníry. On je agent CIA, je nebezpečný. Všetičko udělá už matičko, je to agent CIA, je nebezpečnej a je zlej, je strach, je zlej. Nepředstavitel nějáčky, zlásky zlej. Bojte se, soustřejte se a bojte se a mohte se. To se bude bát, toho budu mít rád. Prej si zmizí, kdy se mu prej zamane, hoď on je to agent CIA, je nebezpečnej trošku zdeňku a je strašlivácky, fousaťácky, zlej, je to zlej, je to strašně velký zlej, agent CIA, agent bruselskej. Takhle si zaspívali o psychopatovi, který umí zabíjet holýma rukama a který ho lidi nemůžou postrádat, jejich život by ztratil smysl, kdyby ho neměli za prezidenta. No najít se každému podle jeho zásluh a potřeb. Thank you.
to není slušné, to není vkusné, to není hezké. Zráci země české, škůdci země české. Byl jednou kdysi dávno, strašně dávno, jeden velitel na pytel, na černý pytel s mrtvolou, zakopanou za štolou. Jmenoval se František Vašek. Chtěl být František papežem, ale neměl na to. Chtěl být ve Vašek rezidentem, ale neměl na to. František Vašek měl sice zlato, ale neměl s ním zacházet, prostě neměl na to. Škůdce země české, zráce země české. A to není pěkné, to není hezké. Správné, to není dobré, to fakt není hezké. Škůdci země české, zráci země české. Byl jednou jeden fízl, co měl vízl, a než šel do akce, tak si kokain lízl. Říkají mu Ropušan, měl malý stan, stan malý měl. Pán učitel na pytel, na černý pytel za školou, s mrtvolou ledeknou. A to není hezké, to není správné, to není dobré. Země české, zráce země české, opice země české. Byla jednou jedna pekařka, co v zamrzlé sněmovně lívance zlej na pekla, vylezla z pekla. Jednou se stekla, a když nakonec přišel Japonec, tak ze sněmovny utekla. Zrůda země české, kravajzna země české, škůdkyně země české, zrádkyně země české. To není dobré, to není vkusné, to je přímo odporné a hnusné. Byla jednou kdysi dávno, před mnoha lety, jedna státní teroristka, co ve vládě seděla, prděla, smrděla, třetí světovou připravovala, atomové bombardáky kupovala. A to není správné, to není dobré, to není hezké. Zrádkyně země české, bestie země české, zrůda země české. To opravdu není dobré, není to hezké, škůdci země české, zráci země české. To jednou, když je dávno, hrozně dávno jeden fialovej hnus, flus, trus, poklusem plus, fialovej prd, smrt, prd, z
zvedat stejč prst v keskek. A to není dobré, a to není hezké. To je tím odporné a hnusné, to není vkusné. Zráce země české, škůdci země české, bestie země české, zrůdy země české. Bruselští šváby, a ty teda opravdu nemáme rádi, ne. A se mějte pěkně, už jen mrzou prsty. Takže díky moc Pepovi Nosovi. Omlouvám se, obrazovka ještě asi neběží a vzadu v technice máme ještě, prostě se tam zapojuje technika, takže možná, abychom tady nemrzli, tak myslím, že začneme se streamingem. Cože chcete? A my chceme svobodu, no proto tady jsme, protože chceme svobodu, to je jasný. Přátelé, asi začneme bez té televize, protože potřebujeme, aby jsme tady nemrzli zbytečně, začneme na čas a bohužel se nám nepodařilo. Ještě se podívám, protože ty věci řešíme opravdu za pochodu. Měl jsem před chvilkou poučení od policie, kdy jsem byl poučený o tom, že nesmím vyzývat k násilí. Nikdy jsem nevyzýval a nevyzývám, takže pokud bychom šli do Strakovky, tak bychom tam samozřejmě šli nenásilně. Vynikající. OK, podíváme se, co tu máme za transparenty. Nejlepší dárek pro Ukrajinu je mír. Braňte své děti. Tak tady máme něco současného. Andrej Babiš na Hrad, STB generál Pávek, 700 km na východ. Koukám, že to je téma, které tady poměrně dost rezonuje. Mě se lidi ptají, koho budu volit. Už jsem to řekl, že pro mě není volba Andreje Babiše tím, koho, Andrej Babiš není tím, koho bych chtěl ze srdce volit. Pro mě generál Pavel je generálem NATO a jak víte, generála ve svém čele měli ze mě jako generál Pinochet, že jo, nebo Severní Korea má generála ve svém čele, Bělorusko, ale žádná jiná země, pokud vím, tak generála nemá ve svém čele, nebo ještě jsme měli třeba Ludvíka Svobodu, ale prostě mít generála v čele země je poměrně vzácná věc a tuhletu vzácnou věc bych si docela rád odpustil, protože NATO považuju za organizaci, která minimálně v roce 99 porušila mezinárodní právo a útočila bez nebo proti rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN na samostatnou zemi, takže si myslím, že NATO udělalo věc, která se dá dneska podle dnešní terminologie vlády považovat za terorismus, ale myslím si, že udělala mnohem horší věc. NATO bombardovalo Jugoslávii nejenom infrastrukturu, jako dneska Rusko bombarduje na Ukrajině, za což mu říkají, že je teroristická země, ale NATO, přátelé, bombardovalo kazetovými bombami, které jsou určené primárně pro zabíjení civilistů a jsou zakázané. A NATO taky bombardovalo civilní cíle. Samozřejmě, že NATO bombardovalo infrastrukturu, tím se chlubilo NATO v novinách, v tisku, v televizích. Ale oni bombardovali taky civilní cíle a vybombardovali
státní televizi a státní rozhlas, včetně zaměstnanců, a vybombardovali nemocnici, včetně porodnice a dětského oddělení, vybombardovali čínskou ambasádu, vedení politické strany Miloševiče. A to všechno jsou věci, které jsou nepřijatelné, nepřípustné a které prostě nikdy nemůžeme zapomenout. Na to taky bombardovalo, Američani bombardovali ochuzeným uranem, naházeli na území Jugoslávie několik set tun jaderného odpadu, ty špinavé bomby jaderné. A dneska vlastně v bývalé Jugoslávii je epidemie rakoviny. A to je to, co udělalo NATO. A generála NATO nikdy podporovat nebudu, takže generála NATO nikdy volit nebudu. A i když Andrej Babiš není tím, koho bych si představoval, tak ho volit budu, jenom proto, že budu volit proti generálovi NATO. Koukám, že všichni, co jsme tady, tak rezonujeme s tímhleckým názorem. Přátelé, stojíme na pokraji, pravděpodobně na pokraji třetí světové války. Otázka je, jak se ten konflikt rozroste, ale jak vidíte, v novinách si přečteme, Ukrajinci říkají, že nemají zbraně, na to jim je dodá. A až bude Ukrajina říká, že nemají lidské zdroje, To je právě ta odpověď, na kterou bychom se měli zamyslet. A právě proto nebudu v žádném případě volit generála NATO a dokonce ani se nezdržím těch voleb, protože teď se opravdu hlasuje proti generálovi z NATO. Ještě bych chtěl připomenout jednu věc, když jsem viděl, není to tak dlouho, volala mi potom kriminální policie, chtěli to vysvětlit. Když jsem viděl na Netflixu film od, nevím, kdo ho udělal, ale podle předlohy od Ericha Remarka, Na západní frontě klid. A ten film prostě jasně ukazuje, jak ty mladí kluci vlastně tam běhají všude možně takhle po městě a jsou nadšený z toho, že by měli jít do války, že by měli jít bojovat, bránit zem. A teď se předhání, že jo, pak je tam takový ten jeden z těch nejmladších. A ten nechce zůstat pozadu, protože všichni ty starší bráchové jdou do války a on chce jít s nima, tak si to na tajněčku podepíše za tátu, že půjde do války. A pak tam stojí, že jo, ten voják někde na schodech, jestli jste to neviděli, a povídá jim, jak je to skvělý, jak potřebuje, aby bojovali za naší zemi, a oni jsou nadšený a těší se. A pak tam ty mladí kluci přijedou, rozdávají jim ty uniformy a oni už jsou rádi, že už mají svou uniformu, že už jsou uniformovaní. Vlastně těch prvních několik minut toho filmu popisuje to nadšení těch mladých lidí z toho, že budou bojovat, že bude válka, že ublíží tomu agresorovi, že ho zničí. A tahle ta prostě naprosto přízemní emoce, to, na co útočí právě těhle generálové, těhle vojáci, se v zápětí ukáže být jako tím největším zlem, protože když ty mladí kluci přijdou na frontu, tak najednou ten mladý kluk, který jehož očima to je, samozřejmě vyprávěný, je to očima Maria Remarka, tak on vidí, jak ty jeho přátelé tam umírají, jak jeden dostane kulku do hlavy, rozlítne se mu hlava, a druhý dostane do nohy, padne, pak ho prostřílí, pak spadne granát, dalšího kamaráda to roztrhá, potom začnou utíkat do nějakého krytu, že jo, v těch zákopech, někdo tam dostává paniku, snaží se utéct, nemůže, jakmile uteče, tak ho taky rozstřílí a vidí prostě, že během pár vteřin, pár minut se to nadšení změnilo v peklo a ty děti tam umírají a nemůžou odsud utéct, jsou tam zavřený, nemůžou utéct, umírají, pak jdou na té frontě a umírají dál. A to je věc, kterou by si ty dnešní lidi, kteří chodí na náměstí, jako byli včera v Brně a předevčírem v Ostravě, na happeningy generála Pavla. To jsou věci, které by si měli uvědomit, protože skutečně posílat děti do války znamená jenom utrpení. Na válce není ani jedna věc hezká. Válka není hezká a vždycky je lepší špatně domluvený mír, než dobře rozehraná válka.
Dejte mi vteřinku, jenom se zeptám, jak jsme na tom s technikou a začneme. Myslím, že máme pomalu čas. Vítejte, jsme rádi, že jste tady. Tak kdybyste neznali tady toho pána, počkejte, ho mám tady v análech, hned vám ho přečtu. To je zase dneska sranda. Tak počkejte. Člen zastupitelstva města Štětí. Původně jsem četl města Štěstí, to je Štěstí. Města Štětí. Místopředseda odboru MITAS, majitel a provozovatel internetové televize TV Petr Bureš. Jenom dodám, bývalý zastupitel. A kamarádka, kterou si znáte, která v letech 2014 až 2022 zastupovala Českou republiku ve Výkonné radě Mezinárodní unie nájemníků IUT, v letech 2014 až 2018 byla členkou Rady obce Vratislavice nad Nisou, předsedkyní sociální komise a členkou humanitární komise magistrátu města Liberec. V letech 19 až 21 seniorská ombudsmanka v Liberci, naše kamarádka, aktivistka Lvice z Liberce, Lenka Tarabová. Krásné odpoledne, děkuju, že jste přišli, děkuju. A přátelé, dovolte mi vám představit tu hlavní hvězdu dnešní události, člověka, který organizuje spoustu akcí, demonstrací, člověka, který je srdcař a žije pro Českou republiku na prvním místě. Pan Láďa Vrábel! Tak díky moc všem. Taky děkuju moc. Tak my tady samozřejmě jako vždycky máme napsané nějaké věci, jak to čteme, ale protože už jsme si tady povídali, tak už jsem pár věcí řekl už jsem ty věci o generálovi, řekl už jsem ty věci o panu Andreji Babišovi, co jsem měl na srdci, neřekl jsem, co je hlavním tématem dnešní demonstrace. Hlavním tématem dnešní demonstrace, ještě se k tomu dostanu k závěru, je totalita versus svoboda. Přátelé, když jsme tady byli 3.9. na Václaváku, tak nás tady bylo víc. Když jsme tady byli 28.9., bylo nás tady taky víc. A když jsme tady byli 28.10., tak nás bylo plný Václavský náměstí. Bylo to parádní. Dneska je nás tady málo, ale dneska tady nejsme na kvantitu. Dneska jsme tady na kvalitu. A jak už jsem říkal v začátku, ještě tady někteří z vás nebyli, ten, kdo přijel dneska na Václavské náměstí a stále nám píšou lidi, že ještě přijíždějí. Ten, kdo přijel dneska na Václavské náměstí, kdo to zvládnul přes tu kalamitu, která je pravděpodobně v celé republice, tak je obrovský hrdina a má naši hlubokou poklonu. Děkujeme vám moc.
Kdyby vám připadalo, že zavíráme oči, když moderujeme, tak je to proto, že ten bílej sajraj nám padá do očí a omuzeáme 4 cm. Takže přátelé, téma. Totalita versus svoboda. Jak víme, naše vláda nám oznámila, že chystá zákon proti dezinformacím, proti rozvracení demokratických principů země a proti ohrožování bezpečnosti státu. Pakliže projde takovýhle zákon, tak všechno to, co tady dneska zazní, což je dneska považováno za dezinformace, bude zakázáno říkat. Nebude žádná další demonstrace, protože bychom se dopouštěli trestných činů a byli bychom okamžitě odváženi policií, která samozřejmě dneska všechno monitoruje. Vidím, že jsme všichni pochopili, proč tady jsme, takže budeme moct začít s dnešními řečníky, jak to odsejpá, protože je opravdu zima. A na konci dnešní demonstrace se vás zeptám, jestli chcete jít na pochod nebo ne. Pochod je naplánovaný před úřad vlády, kde bychom zapálili svíčky za oběti, které prostě položily život, ale hlavně jako protest proti naší vládě. Takže na konci se vás zeptám, kolik lidí chce jít ještě na pochod. Pokud tady bude výrazný počet, tak můžeme jít na pochod. Když bude menší počet lidí, tak bychom šli třeba samostatně, nebo bychom šli někam do tepla. Domluvíme se ještě na konci demonstrace. Tak předám slovo teď asi Lence. Lenka bude uvádět prvního řečníka. Já neprve ještě provozním důvodu, chtěla bych poděkovat samozřejmě zdravotníky, kteří tady dneska jsou a moc jim děkuju za tu pomoc. Naleznete je dole u obrazovky a nebo tady v zákulisí. A jak jsme zvyklí z dřívějších demonstrací, pokud se někomu udělá špatně, nebo uvidíte, že někomu není úplně dobře, někdo by potřeboval pomoc, prosím zvedněte ruku a začněte křičet zdravotník, my vás tady spodě a uvidíme. Děkuji. A vážení přátelé, taky je tady spousta lidí, kteří nám pomáhají, naši pořadatelé z Aliance kulatého stolu. Pokud by se mezi vámi vyskytl jakýkoliv problém, nějaký provokatér nebo tak, prosím vás, zůstejte v klidu, udělejte kolem kolečko a ukazujte a křičte provokatér a pořadatelé si to s ním vyřídí. A jinak, policie tady dneska hlavně proto, aby nás chránila a pomáhla jako všem slušným lidem. Takže to jsou bezpečnostní upozornění. Samozřejmě jakákoliv pyrotechnika je zakázaná, takže prosím vás pěkně žádnou pyrotechniku, žádnou paniku, všechno v klidu. Není nás tady dneska zas tak moc, že bychom se tady nějak nevešli, takže se tady vejdeme. S provokatérama už to známe, kdyby někdo byl. Nenechte se prosím vás pěkně, chodí tady někteří novináři, jsou to novináři, třeba pan Bartoníček dělal rozhovory se mnou, ptal se mě na některé věci, takže samozřejmě poskytujte rozhovory, jestli chcete novinářům, oni to potom všechno sestříhají a zveřejní to tak, jak se jim to hodí. Takže předávám slovo Lence a Lenka už přivítá prvního řečníka. Díky. Tak já bych chtěla ještě poděkovat Láďovi, že mi dal tu důvěru a mohu tady dneska provázet vás tímto dnem. Je to pro mě nezvyklá zase role, ale většinou ty 3 roky víte, co já říkám a kdo chce si mě poslechnout, tak samozřejmě může na facebookové platformě Občanská neposlušnost. Proto já dneska budu více číst, než mluvit zpatra. Děkuju vám zase ještě jednou, že jste přišli, moc si toho vážím. Dovolte mi uvést prvního řečníka dnešní demonstrace. Je jím český politik, který byl poslancem parlamentu České republiky, předsedou České strany sociálně demokratické, předsedou strany LEV 21, národní socialisté, premiérem české vlády a díky kterému nemáme v Brdech americký radar. A doufám, že to bude jeden z politiků, který bude dál stát na naší straně. Děkuji a vítám pana Paroubka. Vážení přátelé, dámy a pánové, počasí nám bohužel nepřeje a já bych chtěl ocenit, že jste sem i v tomhletom počasí dojeli. Já vím, jak je to složité. Jel jsem tedy z oblasti mimo Prahu,
a silnice byly neuklizené, takže je to skutečná obětavost od vás, že nejste doma někde u kamen, ale že jste tady. Ten problém, proč jsme tady a ne doma, je stále stejný, jak jsme o tom mluvili na konci října, právě zde na Václavském náměstí. Ten problém se jmenuje Fialová vláda. Války chtivá, nekompetentní a protilidová vláda, která v tomto týdnu bohužel přestála hlasování o nedůvěře ve sněmovně. Připomenu jen, že Fialova vláda se dostala do Strakovy akademie díky volbám, ve kterých propadl 1 milion hlasů voličů stran, které nezískaly 5%. Tedy tak nějak proplížila se do Strakovy akademie zadním vchodem. Ani ve sněmovních volbách tedy tahle vláda nezískala na svou stranu většinu národa. A dneska už ji vůbec nemá. Minulém a v tomto roce její neúspěšná činnost pokračuje především v jedné oblasti. Žádná vláda, opakují, žádná vláda Československa ani České republiky od roku 1945 nedokázala během 2 let, tedy během minulého a tohoto roku, snížit reálnou průměrnou mzdu lidí téměř o 1/5. To znamená snížení životní úrovně lidí až o 1/5. To je ohromný zásah. Oficiální statistiky Českého statistického úřadu jsou pochopitelně o něco příznivější. Ale vy všichni víte, o kolik více platíte oproti roku 2021 za chleba, pečivo, cukr, máslo, vejce, maso, vlastně za všechno. Prostě těžko bych hledal nějakou položku potravin či důležitou službu, jejíž cena nevzrostla za poslední 2 roky nejméně o 20%. A nejhorší ze všeho jsou ceny energií. Ty vzrostly přímo raketově. A občané musí platit energetickým společnostem ber kde ber. Pomoc vlády občanům i firmám kompenzující růst cen energií je vždy malá, opožděná a nedostatečná. Do chudoby propadají stále další a další skupiny českých občanů. 1/5 mladých rodin s dětmi nemá na to, aby zaplatila svým dětem obědy ve škole. Dále tu živoří 1,5 milionu lidí, kteří jsou v exekuci. Oni a jejich rodinní příslušníci se plácají životem od výplaty k výplatě. Živoří starobní důchodci, zejména ti, co zůstali sami, také matky samoživitelky. Od výplaty k výplatě žije, jak naznačují průzkumy, nejméně 1/5, spíše však 1/4 české společnosti. Další 2/5 Čechů mají finanční rezervy na 1 až 2 měsíce. A vláda vymýšlí, jak utratit 100 miliardy za bezhlavé a bez výzběrových řízení nakupované zbraně a zbraňové systémy. Americké systémy.
americké stíhačky F-35 prý budou stát až 120 miliard. A jedná se o útočné zbraně. Německé tanky Leopard 20 miliard. A obrněná vozidla pěchoty 50 miliard. A desítky miliard se vláda utratit za další a další zbrojní šrot. Nemluvě o miliardových zbrojních dodávkách na Ukrajinu, které většina našich občanů nechce. Přitom vláda nadělala ohromný rozpočtový deficit a udělá všechno proto, aby to zaplatili lidé z nízko- a středně příjmových skupin, kterými všichni. Půjde, zvýší nižší sazbu DPH a tedy ceny zejména potravin. Udělá stejné plošné rozhodnutí, které v jiných případech, například při finanční pomoci lidem, kritizuje. Pár miliard se vláda vytřepat z lidí také zrušením příspěvků na stavební spoření. Několik milionů, zejména mladých lidí, tak přijde o to, aby si v budoucnu vylepšili svou bytovou situaci, třeba vkladem uspořené částky do družstva. Prostě vláda to vede ne od 10 k 5, ale od 5 k 1. To, že je potřeba ukončit zbytečný a šílený válečný konflikt na Ukrajině, o tom vláda vůbec neuvažuje. Je plně ve vleku amerického vojensko-průmyslového komplexu a neschopného vedení Evropské unie. Přitom ukončení války by dříve nebo později znamenalo pokles cen všech druhů komodit, počínaje plynem, ropou, průmyslovými kovy i zemědělskými výrobky. A následně by tedy došlo konečně k zastavení nekonečné inflační spirály šíleného růstu cen. Vážení přátelé, každý občan má konec konců za necelý týden možnost se vyjádřit, zda souhlasí se současnou politikou této vlády, anebo zda chce změnu. Pokud budete hlasovat pro vládního kandidáta Pavla, vláda to pochopí jako souhlas se svou politikou a ještě utáhne šrouby. To chcete? Pryč s touto vládou i s jejím generálem. Vážení přátelé, nyní mi dovolte na pódium přivítat dalšího skvělého řečníka. Je to poslankyně Evropského parlamentu a předsedkyně KSČM paní Kateřina Konečná. Já vás všechny zdravím, vy jste úplně skvělí v tomhle šíleným počasí. Jste přijeli, abyste jasně řekli, co si myslíte o tom, co se děje v téhle zemi, a to je neskutečné. Takže díky moc, že jste tady za všechnou tu naší země. Díky. A ještě než začnu, vyzývám samozřejmě naprosto objektivní novináře a komentátory, aby o dnešní demonstraci nelhali. Když dokázali ze 2 000 vlajkami NATO lidí v Ústí nad Labem udělat největší demonstraci od roku 89,
tak ať o nás buď mlčí, ostatně to dělají normálně, nebo pustí přenos, ať si občané udělají názor sami. Mějte odvahu, milí novináři! Jsem moc ráda, že se vás tady opět tolik sešlo. Jsem moc ráda, že přijeli lidé z Prahy, ale i ze všech koutů naší vlasti. Neustále o nás tvrdí, že totiž rozdělujeme společnost. Pak ale pan jistý Tuna na Twitter napíše, že Praha musí zvítězit nad vesnicemi. A večer si poslechneme ve zprávách, jak rozdělujeme společnost. Pravda je ovšem ta, že společnost rozděluje pětikoalice a rozděluje ji na 500 vyvolených a zbytek. A tomu musíme zabránit. Kteří nás poslouchají u svých počítačů a mobilů, protože nemohli přijet. A víte, proč nemohli přijet? Protože jim to jejich finanční situace prostě nedovoluje. Vláda kecá něco o svobodách, lidských právech, stavu demokracie, hodnotí to všude po světě, ale nevadí, že vlastní občané nemají peníze na cestu do hlavního města. A to je hnus! Fialový hnus! Se bojí míru. A co chcete vy? Válku nebo mír? A já jsem jednoznačně stejně jako vy všichni na straně míru. A zděsila mě reakce médií, když byla zveřejněna iniciativa Mír a spravedlnost. Vláda povolala dokonce hned vládního zmocněnce pro národní bezpečnost. Nevím tedy, od kdy mír ohrožuje národní bezpečnost, ale neuvěříte, na co přišel. Že mír a spravedlnost slouží Putinovi. A já hloupá si myslela, že mír a spravedlnost má sloužit nám všem. My chceme mír! A dovolte mi teď, abych vám představila pět cílů téhle iniciativy, které navzdory masáži, kterou proti iniciátorům a signatářům vyvinuli všechny média, podepsalo za 14 dnů tisíce lidí a chtěla bych vás poprosit, abyste tak učinili taky. My totiž vyzýváme českou vládu, aby ukončila slovní podporu válce a šíření nenávisti vůči kterémukoliv státu či jeho představiteli a potlačování názorů, které válku kritizují. Podnikla veškeré kroky vedoucí k dosažení urychleného příměří, jehož součástí bude i přerušení dodávek zbraní a poté k jednání o spravedlivém míru. A to se svými evropskými partnery s cílem získat pro mír i vládu a USA. Zároveň chceme po vládě, aby požadovala po ostatních evropských vládách v Radě Evropské unie poctivé a nestranné vyhodnocení dopadu sankcí uvalených na ruskou ekonomiku a zároveň dopadu těchto sankcí na nás všechny, protože o to přece jde. Zdržela se jakékoliv podpory uvalování dalších sankcí a soustředila se na zmírňování dopadu války, inflace, drahoty a zajistila skutečnou účinnou a rychlou pomoc českým obyvatelům a podnikům. To chce tato iniciativa. Proti tomu zbrojí média, toho se všichni lekli. Proti tomu vystupují i ti, kteří prostě můžou. A já bych vás chtěla poprosit, pojďme tuhle iniciativu podpořit. Pojďme udělat protiválečné mírové hnutí, abychom vládě jasně řekli, že to, co si myslí oni ve Strachovce, prostě není pravda. A občané České republiky chtějí mír. Díky vám za to a nenechte si prosím naději na mír nikdy a nikým uprást. Žádnými zrádnými vysloužilými generály, vládními cenzory ani fialovým hnusem. A nenechte se do pátku a soboty otrávit.
To je totiž to, o co jim jde. Tvrdí, jak jsou slušní a brání kandidátům, aby jezdili mezi své voliče. Tvrdí, jak jsou slušní a posílají kandidátům na prezidenta ostré náboje. To je demokracie v podání pětikoalice a to je demokracie, kterou my tady ale nechceme, protože to začíná být totalita. Díky moc. A musím říct, že sleduji její hlasování v Evropském parlamentu a vždycky hlasuje v zájmu České republiky. Děkuji. Dalším hostem, kdo vám řekne zajímavé informace nejen na téma Severoatlantické aliance a míru, je předsedkyně spolku České mírové fórum a politického hnutí Aliance národních sil. V letech 1998 až 2002 působila jako mluvčí ministra školství, mládeže a tělovýchovy. Poté jako vládní rada analytik vedoucího úřadu vlády České republiky za 4 premiérů. Další roky jako koordinátorka monitorovacího výboru Evropského sociálního fondu na ministerstvu práce a sociálních věcí. Veřejně vystupovala jednoznačně proti bombardování Jugoslávie a proti členství České republiky v Evropské unii a paktu NATO. Pořádala několik mezinárodních mírových konferencí ve spolupráci s americkými mírovými organizacemi a Haagskou výzvou pro mír. Dovolte mi přivítat paní Vladimíru Vítovou. Vážení přátelé, hovořím k lidem naší země, kteří si přejí, aby byl zachován náš stát. Pokud chceme obnovit suverenitu našeho národního státu a zajistit jeho skutečnou, nikoli jen falešně deklarovanou bezpečnost, pokud chceme zastavit naší deindustrializaci a depopulaci, pokud chceme obnovit ekonomiku a vytvořit zdroje pro obnovu národního sociálního státu, tak to bohužel nikdy, nikdy, nikdy nezrealizujeme při našem členství v Evropské unii a v NATO, kde nám byla předem přisouzena úloha pouhé kolonie, nikoli svéprávného státu. Evropská unie a NATO jsou nejen smluvně provázány, ale de facto je vlastní nadnárodní korporace. Už se tím ani netají, jistě sledujete zasedání Světového ekonomického fóra. A těm vyhovuje naše role kolonie a nemají pražádný zájem cokoliv měnit. Naše země je civilizačně na rozcestí a my se musíme rozhodnout, kterým směrem se vydáme. První směr symbolizuje politika západoevropských mocností v rámci Evropské unie a NATO. Je postavena na principu konce národních států. Jinými slovy, jde o prosazování neokoloniální politiky západních mocností vůči východní Evropě a to se týká nás. Druhý směr politického vývoje reprezentuje pronárodní vize zemí BRICS, což je většina světa. Ta spočívá na principu zachování národních států, podpory národního kapitálu, podpory národní produkce a na rovnoprávních vztazích mezi státy. Ne na tom, že jedni jsou páni a druzí kmáni.
Proto pokud tedy náš stát chceme zachovat, musíme na našich politicích požadovat vystoupení z EU článek 50 Lisabonské smlouvy a z NATO článek 13 Washingtonské smlouvy. Činnost NATO a EU je totiž zásadním pohonem pro existenci naprosto všech ostatních hrozeb pro náš národ a stát. Ale to nestačí. Musíme také odstoupit od plnění zotročujících agend OSN. Agenda 21, Agenda 2030 a dále od dohody OSN z roku 2008 o naši účasti na přesídlovacích programech a od programu OSN pod názvem Migrace k náhradě původního obyvatelstva. V němž se uvádí, že Evropa bude v roce 2025 potřebovat až 159 milionů migrantů. Jediný přirozený a přírodě neodporující směr civilizačního vývoje je solidární a hodnotově konzervativní společenský systém, který není založen pouze na zisku za každou cenu. Jsme na rozcestí a musíme my sami se rozhodnout, kterým směrem se vydáme. Když to neuděláme my, své právní lidé této země, kteří nejsou placeni Aspen Institutem, nebo Sorosem, nebo Evropskou unií, nikdo jiný to za nás neudělá. Našemu národu ještě několikrát hrozil zánik, stejně jako dnes. V podstatě je zázrak, že jsme přežili. Ale přežili jsme vždy jen díky nezlobnému charakteru a vnitřní síle našich předků, kteří byli schopni ustát ohromný německý nacistický tlak a nebo dobu pobělohorského temna. Vnitřní síla našich předků měla základ v úzictví, mohutném duchovním a národním odboji, který tehdy otřásl Evropou. Takový odboj ale nevznikl jen tak z ničeho nic, nýbrž se zrodil z hlubokých národních kořenů, kořenů starých celá tisíciletí. A my se dnes nesmíme našim předkům zpronevěřit. Tak tedy, nepřátel se nelekejme a na množství nehleďme. Chtěl bych poděkovat paní Vladimíře Vítové. Jenom vstoupím do těch proslovů, a to z jednoho důvodu, že paní Vladimíra Vítová, a to bych chtěl, aby tady zaznělo, je člověk, který mi je politickými názory nejblíž ze všech českých politiků. Proto je tady s námi pokaždé, ona přesně trefuje, naprosto přesně, to, co je tím problémem. Většina našich politiků komentuje naši vládu, komentuje to, že vláda dělá špatné rozhodnutí, komentuje to, že jednotliví ministři dělají špatná rozhodnutí. Ale to není pravda. Naše vláda nedělá špatná rozhodnutí. Naše vláda dělá ta rozhodnutí, která dostane zhora jako rozkaz. Naše vláda pracuje pro globalistické struktury a to je přesně to, co tady paní Vítová popisuje. To jsou globalistické agendy, které jsou naplánované desetiletí, které nás mají dostat do otroctví. To je náš hlavní problém. Dámy a pánové, vážení přátelé, dalším řečníkem, který z odborného hlediska například na svých videích vysvětlil, co je to mobilizace, je právník a podnikatel Zdeněk Střídecký.
Zdar vlastenci, naději našeho národa. Vážím si vás všech. Byl jsem vyzván, abych v souvislosti se současnou situací a volbou prezidenta alespoň stručně zhrnul, co bychom všichni měli vědět o prezidentu České republiky. Prezident České republiky sice není jediným článkem, ale je tím hlavním a konečným, kdo nám může nařídit jít do války. Jedině prezident republiky nám může nařídit mobilizaci, tedy odejít do války. Musí tak učinit na návrh vlády, ale my si musíme uvědomit, že máme-li válkychtivou vládu a budeme mít ještě k tomu válkychtivého prezidenta, tak ty důsledky si určitě domyslíme každý zvlášť. Pak máme mobilizaci. Zaznamenal jsem takový mýtus, že mobilizace bude nějaká dobrovolná, že když bude nařízena, budou ti, co s tou válkou souhlasí. Za prvé, mobilizace je všeobecná anebo částečná, ale nikdy ne dobrovolná. A k otázce vyhlašování války. Bohužel musím vyvrátit též mýtus, že dokud nám někdo nevyhlásil válku, tak je ještě všechno v pohodě. Za prvé, veřejné mínění lidí, kteří přežili dvě světové války, donutili své politiky, aby v roce 1945 v rámci Charty Spojených národů mimo jiné zakotvili jednoznačně, že nelze vyhlásit útočnou válku. To je první důvod. Už to, jak se říká lege artis nebo v souladu se zákonem, by byl neplatný právní akt. Ale i kdyby to neudělali, tak když si uvědomíme, co to vlastně bylo, byla to pouhá formalita, to vyhlašování válek. Tak jako aristokraté nižších vrstev, aby se prostě neseprali jako burani, tak se propleskli rukavičkou, což bylo stejné jako to vyhlášení války, a pak spolu bojovali. Protože by bylo pod úroveň králu a císařů se liskat rukavičkou, tak se vyhlašovala teda válka, ale byla to prostě pouze formalita. Dnes se války vedou bohužel o to zákazněji a bez vyhlašování. Takže to byla ta část jakési právní edukace. A chtěl bych vám něco říct za sebe. Řada lidí se domnívá, že dosáhneme-li demisi, že se problémy vyřeší. Já se obávám, že sudetoněmecké Landsmannschaft a globální elity mají dostatek individů, kterým nahradí ty současné. Naším skutečným problémem je to, že se nepřátelům podařilo rozhodnout část národa, buď to oblbnout nebo koupit k tomu, aby nenáviděli vlastní předky, opovrhovali všem slovanským a vlastenectvím. A to je... A to je ten hlavní problém. A to budeme muset řešit každý z vás. Budeme muset bojovat a šířit pravdu. Protože kdo vyhrál druhou světovou válku, kterou rozpoutali naši západní sousedé? Slovani. Kdo vybojoval a udržel území, na kterém žijeme? Opět Slované. A v rámci příležitosti bych chtěl zdůraznit jednu věc. Ve školách a všude se šíří nenávist vůči našim předkům, kteří se narodili kolem roku 1900, prožili si ohromné utrpení, o kterém se nám ani nezdá, a po druhé světové válce vybudovali společnost založenou na společném sdílení a harmonii. A dosáhli naprosto epochálního úspěchu, protože takový sociální blahoby, kdy například vzdělání, zdravotnictví, sport pro mládež bylo veřejně dostupnou službou, to tady nebylo nejen v celé historii vývoje lidstva, ale ani v jiných částech světa. A jsem to vzdělání, zdravotnictví, sport. Proto prosím, milujme svoje předky, važme si jich, nenechme si plivat na vlastní historii, buďme čestní a... Já se omlouvám, strašnou trému.
Važme si vlastní historie, šiřme pravdu, bojujme za pravdu, ale poučme například naši mládeži o tom, že když jim někdo řekne, že patříme na západ, takže pokud jsme tam posledních minimálně 500 let patřili, tak nikdy jako rovnoprávní, vždycky jako podaní. A v druhé světové to dotáhli tak daleko, že se nás snažili vyhladit a naše území osídlit. Toto, když řeknu zastáncům současné vlády, tak mě řeknou, že to není pravda. A oni opravdu ani nevědí, co to byl například takzvaný rasový a osídlovací úřad. Nevědí, že sídlil v obci Dimokury, a když se tuhle informaci zadáte na Google, tak v rámci přepisování dějin to tam ani nenajdete. Prostě ta pravda, ta je na naší straně a oni to vědí, proto ji překrucují a proto se snaží, protože, jak řekl Orwell, kdo ovládne historii, ovládne budoucnost. Takže já vám moc děkuji. Buďte neoblobní, jednotní, silní v šíření slovanství a vlastenectví a všechno se nám podaří. To je naprosto skvělé publikum, díky vám moc, díky moc Zdeňkovi Stříteckému, právníkovi. A teď bych chtěl přivítat na pódiu kolegu, kamaráda, který s námi byl už při pochodu na České televizi, který jsme my všichni odmarodili. A to je Markus Fuchs, který k nám přijel z Drážďan. My spolu budeme 1. května dělat společnou česko-německou demonstraci na hraničním přechodu. A přátelé, tady je potřeba si opět uvědomit, co je kořenem našeho problému. V Německu jsou na tom lidi úplně stejně špatně jako u nás. Stejně tak jako v Británii, v Americe, v dalších zemích. Ty globalistické elity se snaží ničit život a vysávat peníze od nás, od všech. Je to válka elit proti lidí a proto je potřeba, abychom spolupracovali napříč po celém světě. Takže vítám tady kolegu a kamaráda aktivitu z Drážďan, Markuse Fuchse. My dear brothers and sisters in the Czech Republic, thank you for inviting us again to your amazing demonstration here in Prague. Vážení přátelé z Čech, děkuji vám za to, že jste nás pozvali do vašeho úžasného města na tuhle skvělou demonstraci do Prahy. We brought freedom and peace along with us from Germany. Přivezli jsme vám nápis Freedom, svoboda a peace, mír z Německa. Dark clouds are gathering over Europe. Temné mraky se shromažďují okolo Evropy. Dark clouds of war and dictation. Černé mraky války a diktátorství. But there is also hope. There is a silver lining. Ale je tady také naděje. Je tady stříbrná linie. Klaus Schwab at the WEF summit this week had to admit. Klaus Schwab a Světové ekonomické fórum tento víkend museli přiznat, that he is facing strong headwinds. Že čelí těžkému úpadku. These headwinds are we. Omlouvám se za špatný překlad. Ve Světovém ekonomickém fóru Klaus Schwab museli uznat, že čelí silnému protivětru. A ten protivítr jsme my. Because we are the people and we have the power to change. Protože my jsme lidé a my máme sílu všechno změnit. We are the headwinds which bring freedom and peace to Europe.
My jsme tím protivětrem, který přináší svobodu a mír do Evropy. And we can become even a storm if we stand united together across borders of all nations in Europe. A my můžeme být dokonce ještě silnější, když zůstaneme sjednocení skrze všechny hranice, skrze všechny národy světově dohromady. So let us stand together on 1st of May. On our first Czech German demonstration. Takže pojďme stát pohromadě a pojďme udělat 1. května první společnou česko-německou demonstraci. Save the date, 1st of May, we will show those global dictators that we are the people, we are power, all united. Takže 1. května na společné demonstraci společně ukážeme, že my jsme lidé, my jsme ta síla a my jsme sjednocení. Thank you. Díky. Dalším, kdo se s námi podělí o svůj pohled na věc, je český učitel a politik, který byl v letech 2017 až 2021 poslancem poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. V letech 2016 až 2020 zastupitelem Moravskoslezského kraje. Je bývalým členem hnutí SPD, v letech 2019 až 2021 předsedou hnutí Jednotní, a v letech 2021 až 2022 člen a volebním lídrem strany Volný blok. A od května 2022 je předsedou vlastní strany Volný blok. Dovolte mi přivítat pana Lubomíra Volného. Ahoj! Já bych vám chtěl ze začátku hlavně všem poděkovat a vyjádřit svůj respekt a úctu za to, že vy jako ti nejvytrvalejší z vytrvalých, nejpoctivější z poctivých jste přišli i dnes v této době, která pro nás, kteří to myslíme s touto republikou a s našimi národy, národy Čechů, Moravanů a Slezanů, dobře a vážně, tak ty časy pro nás nejsou jednoduché. Já bych vás proto poprosil, abyste sami sobě velmi zatleskali, protože bez vás by to opravdu nešlo. Nejsou to jen slova, je to fakt. Už můj předřečník řekl, že se nás bojí. Ano, oni se nás bojí. V současné době tomu nic nenapovídá. Nenapovídá tomu situace v televizích, nenapovídá tomu situace na webech, nenapovídá tomu situace u volebních uren. Ale bojí se nás a proto, že se nás bojí, tak proti nám musí investovat ty miliardy v nejtvrdších měnách globálně po celém světě. Právě proto, aby upláceli prostituty v televizích, aby upláceli prostituty v novinách, aby upláceli prostituty na webových serverech. Protože my máme jednu velkou výhodu. My máme pravdu. A pravda... A pravda má jednu velkou výhodu. Ona prostě je. A každý, kdo tu pravdu uvidí, každý, kdo ji uslyší, ji pozná a ví, že to je pravda. Naši oponenti mají bohužel jednu jedinou vlastnost, mají široce rozšířenou schopnost se k té pravdě otočit zády, protože si myslí, že je nedoběhne, že je příliš pomalá. Ano, než lež třikrát doběhne země kouli, než si pravda nazuje boty, ale potom zvítězí. Já jsem si tady připravil pár citátů, ale moc jich nebude. Jenom bych chtěl říct třeba tento. Nespoutané moře svobody není nikdy bez vln,
kde je tyranie zákonem, je rebelie povinností. A tyto citáty znamenají jediné. To, že se dneska nenacházíme na vrcholu té vlny, že nežijeme ve svobodné zemi a že před námi není nádherné období, kde bychom mohli užívat svobody a skutečné demokracie, ale že se nacházíme v základně té vlny a že máme nahoru hodně daleko, neznamená, že se ta situace nezmění. Ona se změní, protože vy jste tady. A je vás stále tolik, že proti vám musí investovat miliardy, aby mohli ohloupit tamty, kteří stojí za námi. Aby mohli ohloupit tamty, kteří jdou dneska k volbám, nebo půjdou k volbám a chtějí umřít za Brusel, chtějí umřít za NATO, chtějí umřít za Evropskou unii, chtějí umřít za Klause Schwaba, chtějí umřít za Van der Crazy, chtějí umřít za své oligarchy a nejenže chtějí sami za ně trpět, umřít a všechno jim zaplatit. Oni na tu frontu, kde se bude umírat, pokud my rozumní s tím nic neuděláme, chtějí posílat i své děti a už se za to ani nestydí a veřejně se k tomu hlásí. Já vím, že to nebude jednoduché, já vím, chceme mír, potřebujeme k tomu i demisi, všichni máte pravdu, ale čeká nás nejednoduché období, už končím, kdy my, ti rozumní, budeme muset bojovat i za životy dětí těch hloupých. A já vám děkuji za to, že na to máte morální sílu a děkuji vám za to, že společně do tohoto spravedlivého boje za mír půjdeme společně. Děkuju a ahoj! Děkujeme moc bývalému poslanci a dnešnímu předsedovi jeho strany Volný blok Lubošovi Volnému, našemu kamarádovi. A dalšího, koho přivítáme na pódiu, je Kateřina Šestáková Novotná. Jak jsme ji kdysi uvedli jako mladičkou básničku z Českého Krumlova. A tahle ta dáma píše, jestli někdo nesledujete ještě na sociálních sítích, ona píše básničky, píše, už ji sleduju tak skoro rok, píše básničky o tom, co se děje a sleduje celou tu situaci okolo plánu Česká republika na prvním místě, okolo našich společných demonstrací, okolo toho, co se děje v České republice, co se děje ve světě. A Katka byla zatím s námi na každé demonstraci, takže ji tady vítám i dneska a dneska nám přečte jednu ze svých básní. Takže přivítejte prosím Kateřinu Šestákovou Novotnou. Dezoláti, moji zlatí dezoláti, žijeme v nelehké době. Korporace tu bohatnou, ale přivyká chudobě s rychlostí až závratnou a mnozí jen zuby zatnou. Dezoláti, čas se krátí, utahují se teď šrouby, upravují se zákony, z vůle se zradou se snoubí, lovci se těší na hony v tom divadle bez opony. Dezoláti možná ztratí prostor veřejné diskuse, pokud se včas neohradí silným jednotným rámusem. Ne všem však poměry vadí, když se pravda upozadí. Dezoláti prý zaplatí tu zalhostejnost většiny, kterou volby ukázaly. Směr národa se zdá jiný než náš cíl, co mizí v dále, zatímco lotři nezahájí. Dezoláti hned dnes vrátí každé nařízení zprosté, pravdu z nás však nevymlátí, semínko vždy dál poroste, v našich srdcích se nestratí, než prorazí ven svou natí.
Dezoláti už teď platí. Bude mu muset padnout na dno, když většině není radno a tudíž ani pomoci. Nepropadejme bez moci. Ať se to odrazí od dna, společnost víc úctyhodná. Plány elit jednou zhatí, s pravdou zpětí, Dezoláti. Děkujeme Kateřině Šestákové Novotné a všem Dezolátům. Přátelé, buďme hrdí na to, že stojíme za pravdou. Buďme na to hrdí, že nás takto označují. Díky vám všem. Vážení přátelé, a nyní mi dovolte uvést dalšího řečníka. Je to historik, politik, člověk, který vystupuje na Petr Bureš TV nejčastěji. Ano, je to marxista na volné noze, bývalý místopředseda KSČM, Josef Skala! Přátelé, už to tady zaznělo. Oni z nás mají strach. Slíbíme si, že jim ho naženeme ještě víc? A já chci zdůraznit, my nebudeme nikomu kroutit krkem, nikomu ubližovat. My je prostě přečíslíme a vyhrajeme nad nima. A vrátíme demokraticky moc do rukou českého lidu. A právě proto, jak moc se bojí pravdy a nás, kdo ji říkáme, jdou po krku i svobodě slova a projevu. Kdyby to bylo tak, že mají monopol jenom na pitli o tom, jak jsou geniální sami, jak na co šáhnou, udělají dobře, když my víme, že to je přesně obráceně. Zkousili bychom to a nechali bychom to být. Možná. Ale oni nám tu slovo berou proto, aby jim nikdo nebránil nás zatahovat i do války. Do války s jadernou mocností poprvé v dějinách této země. A k takovému hazardu my mlčet nikdy nebudeme. Je to tak? A má-li kdo troufalost hrát nás a celou naši zemi do takového nezodpovědného babanku, musí k tomu vypsat referendum. Je to tak? Referendum! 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 A oni mají ještě tu troufalost říkat, že kdo jim nepoklonkuje a nevolí jejich panáky do různých funkcí, že je buran nevzdělaný, socka, že by uměli vzít občanku, aby radši k volbám vůbec nechodil, a dezolát. A to říkají ti, kdo demolují tuto zemi víc než kdo před nimi. Je to tak. Já se, přátelé, ptám i tady nahlas. Není to náhodou tak, že za ty burany, dezoláty a agenty, já nevím koho, vydávají právě ty Čechy, kteří vytvářejí reálné hodnoty, dělníky, zemědělce, inženýry, projektanty, další tvůrce reálných hodnot? Je to tak? A teď si položme na hlas otázku, kdo si bere takové právo toto vykládat? Čím tato parta obohatila naší zemi? Jaké reálné hodnoty vytvořila? Znáte nějaké? Oni vytvářejí jenom, dovolte mi, účetnický slovní novotvar. Ubrané hodnoty. To je jediné, co prostě umí. A my si tohle už nenecháme líbit. To není možné. Fialovej hnus! Fialovej hnus!
Bělej hnus, bělej hnus, haštý hnus, bělej hnus, haštý hnus, haštý hnus. Přátelé, až někdo objeví nějakou skutečnou přidanou hodnotu této takzvané elity a dodá mi, já mu nakoupím věnec buštů a DHL mu ho pošlu, možná, že mě podpoříte. A teď, přátelé, na ještě vážnější téma. Došlo to tak daleko, že lidé ne ze zdravotních problémů či jiných bezvýchodných situací, ryze osobní povahy, ale ze zoufalství a bezmoci nad dnešními schnilými poměry si sahají na život. Je to dlouhá řada lidí, kteří spáchali sebevraždu, protože nevěděli, jak dál v těchto poměrech. A to je pranýř, na který se dnešní doba sama přivíjí. A Láďa Vrábel udělal velkou věc, když se za sebe vraždil onen senior před úřadem vlády koncem října. Vynutil si tam pietní místo, ke kterému chodíme znovu a znovu zapálit svíčky. A taková pietní místa se rodí i napříč republikou. V Táboře, v Letovicích a jinde. Pojďme to změnit s celou republikou vlnu. Jste pro? A dovolte mi skončit způsobem, který je možná netradiční. Rád bych vás vyzval k minutě ticha za všechny tyto oběti dnešních snílých poměrů. Mohu vás o ně poprosit? Děkuji vám. Jménem těchto lidí to nevzdáme a nakonec je porazíme. Buďte zdraví. Tak děkujeme za fanfáry. Přátelé, měli jsme tady mít dneska několik hostů online na obrazovce. Bohužel se nám to nedaří, co se týče Davida Aika, ten musel někam odcestovat. On pro nás nahrál video vzkaz, který je odpřekládaný. Je to 10minutové video pro nás pro Prahu. Nevím, jestli ho chcete vidět, nebo jestli přijedeme k dalším řečníkům, jak je nám zima. To video samozřejmě bude k dispozici i online na našich stránkách a na webu. Takže dám hlasovat. Kdo chce vidět video? Kdo chce další řečníky? OK, další řečníky. Takže poprosím Petra Bureše, jestli by uvedl další řečníky. A video bude k dispozici na sociálních sítích a bude k dispozici na YouTube. Doufám, že se nám podaří Davida Aika sem dostat osobně, jak dostane konec zákazu vstupu do Evropské unie. Vážení přátelé, za klub českého pohraničí mi dovolte přivítat Václava Větrovce. Děkuju, Péťo. Já samozřejmě jménem klubu českého pohraničí, zapsaného spolku, který dnes zasedá tady v Praze, vás chci pozdravit co nejsrdečněji a chci vám vzeli zdravici klubu českého pohraničí. Programovým cílem klubu českého pohraničí, zapsaného spolku, je zachování českého charakteru českého pohraničí, udržení národních sociálních jistot a celkové kvality života občanů. Rozšiřování přátelských vztahů s ostatními, zejména sousedními národy. Upevnění důstojného postavení České republiky ve světovém společenství a zachování světového míru. Vaše dnešní demonstrace, nebo vaše naše, na téma totalita versus svoboda je součástí celého bloku podobných demonstrací, které mají pokojný a nenásilný průběh a které jsou nám členům klubu českého pohraničí sympatické nejenom svým obsahem, ale zejména nenásilnou, pokojnou formou protestu. Klub českého pohraničí
nehledě na pomluvy jeho odpůrců, bude vždy stát na straně ústavy České republiky a bude i nadále obhajovat a prosazovat v souladu se svým programem a stanovami české národní zájmy, územní celistvost, státní suverenitu, rovnoprávné postavení České republiky v mezinárodním společenství státu a Evropské unii. Státní hranice a dnešní státoprávní uspořádání České republiky jsou pro nás červenou linií. Myšlenky a téze našeho plánu Česká republika na prvním místě se z velké části překrývají také s naším programem a tézemi stanov klubu. Proto vás ve vaší odpovědné občanské aktivitě podporujeme v mnoha místech naše vlasti. Jsme byli naší členkou základnou přítomní na demonstracích. Přeji vám úspěch odpovědné občanské aktivitě pro vás a pomůžeme vám naplnit myšlenku programu Plán České republiky na prvním místě v praxi. Ať je svoboda, sociální spravedlnost a život v míru. Jen zůstane naše pohraničí české, zůstane česká i celá naše vlast. Děkuji a věřím, že zvítězíme. Tak děkujeme za krátký proslov představitele největšího vlasteneckého spolku, tuším, pohraničí. A teďko bych vám chtěl říct jednu věc, ještě přátelé, máme tady žádosti o abolice. Najdete je někde uprostřed, tady někde asi tam, kde je ta druhá obrazovka, nevím kde přesně. A ty žádosti o abolice jsou v podstatě pro tři lidi. Pro pana Šifrína, pro pana Kapala, pro pana Skálu, který tady před chvilkou mluvil. Nevím, jestli o tom víte, ale situace je taková. Oni tři spolu mluvili na Svobodném rádiu. Mimochodem doporučuji poslouchat Svobodné rádio a Svobodný vysílač. Na tom Svobodném rádiu spolu mluvili o tom, co se dělo v letech 42 a 43 minulého století. Kdy začali mluvit o tom, že se objevily nějaké vědecké názory či důkazy o tom, že za katyňský masakr nejsou přímo zodpovědní Sověti, anebo jenom Sověti, ale že by to mohli být němečtí nacisté. A vedli spolu diskuzi na téma tohoto historického faktu. Josef Skála konec konců je historik. Pan Kapal je majitel toho Svobodného rádia. A takhle se bavili. A potom Josef Skála začal kandidovat na prezidenta České republiky. A pár dní na to dostal od policie oznámeno, že proti němu bylo zahájeno a proti těm dvěma zbývajícím trestní řízení. Pak dostali obvinění, jejich advokát se proti tomu hájil, psal státnímu zástupci, ale státní zástupce věc předal soudci a soudce vydal návrh trestu, kdy těmhle třem přišel návrh trestu odnětí svobody a teď nevím, jestli na 5 měsíců s 13-měsíčním odkladem. Za to, že spolu řešili historickou událost před 70 lety. V tomhle tom stavu, přátelé, je dnešní svoboda v České republice. Takže, jestli vás můžu poprosit, vážení přátelé, 1. února zde v Praze na Ovocném trhu s těmito třemi obžalovanými bude soud, soudní přelíčení. Soud je veřejný. Pokud budete mít možnost, přijďte je podpořit. Takže, z kolik hodin je to ještě? Kolik? Petr zjistí, od kolika je soud. Jestli budete mít čas a chuť, tak tohle by bylo od jedné hodiny, tohle by bylo dobře, aby si tenhle režim nedal za klobouk, tohle by bylo dobře, abychom nechali a další možnost, jak těmhle třem pomoci, jak se ozvat, jak protestovat proti tomu je žádost prezidentovi o abolici. Takže to je jenom taková malá vsuvka. Děkuji. Tak a dovolte mi přivítat ještě dalšího řečníka, který by chtěl předvést svoji zdravici a je to předseda Dědnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas.
Vážení přátelé, já vás zdravím jménem svým, jménem Dělnické strany sociální spravedlnosti a chtěl bych vám popřát hlavně do tohoto roku nejenom zdraví, ale hodně sil v našem společném boji proti kolaborantské vládě, která nás táhne do bídy a do války. Musíme postupovat společně, bez rozdílu, kdo je kdo, protože nám všem jde především o to, aby Česká republika byla svobodná, suverénní, aby nám nediktovali bruselští úředníci, abychom skutečně vrátili moc zase k nám domů. A těší mě, že na rozdíl od shromáždění prezidentského kandidáta pana Pavla tady vlají české vlajky a to je základ. Takže mějte se hezky, držte se, společně bojujme za naši zemi. Díky! Tak a dalším hostem je bývalý důstojník armády České republiky, který sloužil ve válce v Afghánistánu. Známým se stál vrácením medaile, kterou obdržel během svého působení ve válce právě v Afghánistánu za operace NATO na protest proti politice Spojených států amerických vůči Rusku. Označil Severoatlantickou alianci za zločineckou organizaci s krutými zájmy. Sloužil 11. polní nemocnici armády České republiky. Lékař a podplukovník pan Marek Obrtel a je mi ctí, že ho můžu přivítat. Marku. Hezké dobré odpoledne, všichni vy dezoláti, ruští šváby a trolové. Ahoj vlastenci! Začnu trošku pateticky, protože před týdnem jsme prohráli svoji velkou šanci na to, jak zlehka zabránit tomu, aby se v naší zemi neudálo to, co zřejmě se může udát teď a k čemu jsme nakročili. Polovina národa si to neuvědomuje a ta polovina se nechala obalamutit tím, že vlastně volbou Jaroslava Bašty za prezidenta České republiky bychom něco podělali a nedostal by se tam možná ten, který má šanci. Bohužel stalo se a my jsme tím nakročili prvním krokem k té bohužel globální válce, ve kterou může přerůst konflikt na Ukrajině. To je smutné. Ale když jsem před 8 lety napsal ten zmiňovaný dopis, kterým jsem vlastně vrátil ta vyznamenání NATO, tak jsem to neudělal náhodou. Já jsem si odžil vlastně celou tu strategii vlastně a politiku této organizace a pochopil jsem, kam vlastně směřuje politika tady té zločinecké organizace. Říkám to 8 let a nikdy jsem neměl pocit, že se za to musím omlouvat. Ono to není to náhoda. Kapitalismus totiž od svého pravzniku si nikdy nedokázal poradit se svými krizemi jinak než válkou. To si musíme uvědomit. A korporátní fašismus, který nahradil kapitalismus volné soutěže, ten to neumí už vůbec. Korporátní fašismus je prostě nenažraná hydra, která prostě bude požírat svoje oběti do té doby, dokud se mu v tom nezabrání a bohužel zřejmě opět nějakou silou. Ale tak to bohužel je. Poslední šance už byla, jak jsem řekl před týdnem. My si musíme uvědomit, že my jsme vlastně před 30 lety tomu nenažranému kapitalismu obětovali celou naši východní Evropu a na Zlatém podnose jsme se jim vydali a tím jsme vlastně zachránili de facto na 30 let tuto zem a vůbec vlastně celou východní Evropu a tak dále a možná celý svět. Bohužel teď se ta situace opakuje a teď už není ten soupeř tak jednoduchý, jako to byla tehdy ta východní Evropa, protože dál už je jenom Rusko, Irán, Čína a další země, které asi zřejmě nepůjdou zhltnout tak snadno a rychle, jako to bylo tehdy.
Já musím říct, že teď momentálně probíhá 26. ledna, proběhne vlastně sedmileté výročí vzniku Národní domobrany, za kterou bych vás chtěl i dnes tady všechny pozdravit, takže... A musím říct, že Národní domobrana, ačkoliv si to mnoho lidí nemyslelo a byli jsme nazýváni taky různými pseudonymy, jací jsme a podobně, tak Národní domobrana vždycky stála, stojí a stát bude na straně míru. My jsme tady proto, abychom do poslední chvíle se snažili stabilizovat tu situaci i tehdy, když by v zemi měl vzniknout nějaký chaos, abychom prostě ubránili svoje rodiny a regiony tehdy, když státní složky selžou, nebudou chtít nebo nebudou moci se nějakým způsobem na tomto podílet. Toto je hlavní a jediný cíl Národní domobrany. Žádný jiný jsme nikdy neměli a všechny ty pomluvy kolem byly jenom bohapusté lži. Ale musíme si uvědomit, že k tomu, abychom toto mohli naplnit, tak se nás musí přidat prostě tisíce, desetitisíce, statisíce a možná bych řekl i miliony. A uvědomme si, že situace, do které se dostáváme postupně, bude-li zvolen ještě navíc teda vládní prezidentský kandidát pan generál NATO Pavel, tak si myslím, že máme k této situaci už opravdu nakročeno a chtěl bych vás všechny požádat, aby jsme neusnuli na Vavřínek a aby jsme se posnažili, abychom byli schopni prostě čelit téhleté hydře a téhleté síle vlastní odvahou a vlastní nějakou aktivitou tak, abychom prostě v tom nejhorším čase věděli, na které straně máme stát. To je asi moje poselství za Národní domobranu. A poslední bych řekl, nevěřte tomu, kdo říká, že v naší zemi nelze provést mobilizace, protože na to nemáme materiál, nemáme zbraně, nemáme techniku. Bohužel ten Západ nepotřebuje naši techniku, nepotřebuje naše zbraně, nepotřebuje náš materiál. Ten potřebuje pouze naše lidi, protože v nedostatku personálních zdrojů pro válku s Ruskem, my jsme pouze a jenom ten kanonenfutr, který má naplnit ty krabičky vozidel a techniky NATO a k tomu máme být my, občané východní Evropy a střední Evropy, zneužití. Takže tím jenom potrhuji to, co jsem doteďka řekl. Nedejme se, a jak už to tady řekla paní Vladimíra Vítová, nepřátel se nelekejme, na množství nehleďme! Je vidět, že máme v naší zemi ještě statečné lidi, takže děkujeme panu podplukovníkovi Obrtelovi. A teď nevím, vidíte někoho na obrazovce? Do režie můžu poprosit, můžete tam pustit toho chlapa s těma černýma dlouhýma vlasama? Je tam? Není tam? Je tam? Je tam, jo? Je tam. A takže on měl pan doktor Vajíčko, jak ho znáte, on měl být tady samozřejmě s námi na pódiu, ale nemohl přijet, protože je pracovně prostě zaneprázdněný, prostě tak jako my jsme dezoláti, on je taky částečně dezolát, takže ta firma, která ho nevyhodila, tak se snaží tu firmu podporovat, takže v práci je o víkendu. Vojto, slyšíme se? A není slyšet. Můžeme do režie poprosit, aby byl slyšet? Ale něco říká. A on musí zapnout mikrofon. Jestli nás slyšíte, pane doktore, můžete si zapnout mikrofon, prosím vás? Má vyplý mikrofon. Máme čas, mu zavolám po telefonu, jestli to vezme. Řekneme mu, aby si zapnul mikrofon.
zkusím to. Tak, už to slyšíte? Já vás všechny vás zdravím, vážení přátelé a členové čtvrtého odboje. Pokud je vás tam požehnaně, že moc těžší, moc se omlouvám, že jsem nemohl být přítomen a měl jsem celé dopoledne přednášky. A musím teda říct, že když vidím, kolik vás tam je, tak to ve mně zbouzí naději, že to není zbytečné a že ten náš boj v těch různých komunitách, které jsou propojené přes YouTube a jiné sociální sítě, tak že v tomhle tom vytrváme a že se nesmíme nechat zastrašit od zvůle vládnoucí nomenklatury. Láďo, vám moc děkuju za všechno, co děláte, protože je to velmi záslužná práce a i když vás dehonestují, kde mohou, tak věřte tomu, že je pořád velká spousta lidí, kteří vám věří a jsou vám vděční za tu práci, kterou děláte. Takže to byl krátký pozdrav od pana doktora Vajíčka, který doufujeme, že příště přijede. A pak jsme měli mít ještě jednoho řečníka, ale musím se omluvit taky. Je to paní novinářka Jana Lorencová, která tady měla s námi být a která měla zkusit aspoň promluvit přes mikrofon, ale před chvilkou jsem s ní telefonoval. Paní Jana Lorencová je na tom zdravotně velmi špatně před velkou operací. Asi nebudu zabíhat do detailu, ale čeká i v příštích dnech opravdu závažná operace, takže to nezvládla. Popřejeme paní Janě Lorencové pevné zdraví, aby jí dobře dopadla operace, aby tady s námi mohla být ještě dlouho a pracovat dál pro naši republiku. A jenom bych vám chtěl říct, když jsme tady naposledy mluvili o tom, že paní Jana Lorencová, když se dozvěděla, že Volodymyr Zelenský má získat ocenění Bílého lva, tak ona řekla, že ho okamžitě vrátí. Pamatujete si to? Byl to nejsilnější moment, který jsem tady za všechny ty demonstrace zažil. Ta síla toho davu nás všech, ta emoce, která byla zhmotněná do zvuku, byl to opravdu nejsilnější moment, který si pamatuju. A paní Jana Lorencová vám vzkazuje, že ocenění Bílého lva panu prezidentu Zemanovi již vrátila. Tak přátelé, za chviličku půjdeme na pochod před úřad vlády společně, jestli tedy souhlasíte. Výborně, aspoň se společně zahřejeme. A co se týče řečníků, řečníci už žádní další nebudou, uzavřeme teďkom ty proslovy a vydáme se na pochod. Takže to poslední uzavření. Přátelé, v posledních týdnech a měsících často slyším, že demonstrace nemají smysl. Nebo že národ nejdřív potřebuje padnout na dno, aby lidé stali z křesel. Vidím zoufalství a beznaděj. A ano, systém je rozbitý, a to záměrně.
Globalistické elity mají zájem na vytvoření světové vlády, nikoli na existenci silných, samostatných, soběstačných národů. A naše vlády pracují pro tyto nadnárodní struktury. Dokonce většina našich zaměstnavatelů, naše banky, naši prodejci potravin, oblečení, techniky, elektřiny, plynu, pohonných hmot či léků, popřípadě vakcín, ti všichni pracují pro globalistické struktury. Globalistické elity, nadnárodní korporace ani vlády, které pro ně pracují, nemají zájem na tom, aby národy byly silné, a už vůbec ne, aby byly silní a samostatní lidé. Tato světovláda nám utahuje šrouby svobody. Viděli jsme to v covidu. Jak byl celý svět v lockdownech? Vidíme to dnes na cenzuře na sociálních sítích, na cenzorních zákonech, které jsou přijímány v USA, Velké Británii, v Kanadě, Austrálii i Evropské unii. Tyto zákony v Evropské unii jsou nadřazené naší legislativě a brzy pocítíme tyto zákony v praxi. Kromě toho naše vláda na základě výzvy Evropské unie připravuje zákon proti dezinformacím, rozvracení demokratického systému a ohrožení bezpečnosti státu. Světovláda globalistických elit nás také táhne do války proti Ruské federaci. A v čele tohoto praporu běží naše vláda. V první linii do války obvykle chodí odsouzenci k trestu smrti z důvodu války, propuštění z vězení. V celém světě je čím dál tím víc lidí, kteří nemají peníze na základní potřeby, jako je jídlo, teplo a léky. Především ti nejzranitelnější, tedy starší lidé. Na ty je veden útok ekonomický. Naše děti oproti tomu jsou manipulovány. Jsou manipulovány, aby viděli válku jako něco potřebného. Je jim podsouvána nenávist ve školách i v mateřských školách. Dokonce přímo našim ministrem vnitra. Je to boj elit proti lidem a my nemáme žádnou jinou možnost než bojovat. A jedná se, přátelé, především o vnitřní boj. Nedávno při naší tour po České republice se mi svěřila jedna paní, že prohlédla při lockdownech. Když viděla lockdowny, tak si řekla dost, už jim nebudu věřit, už se nenechám manipulovat, už jim nebudu poslouchat. Už budu dělat jenom to, co považuji za správné. Od té doby jezdí na demonstrace, říká to, co si myslí, říká pravdu a neposlouchá elity. Je osvobozená od té globalistické lži. Už nebude věřit jejich psychologickým manipulacím. Už nebude věřit, přátelé, tomu, že demonstrace nemají smysl. Už to nebude opakovat, nebude tomu věřit. Už nebude věřit tomu, že národ nejdřív musí padnout na dno. Nebude tomu věřit, není to pravda, je to psychologická manipulace. Nečeká žádného spasitele. Nevěří ani ve sjednocení politiků. Věří v dobro, slušnost a odvahu. Věří sama v sebe, ve sjednocení svobodných, probuzených lidí, kteří se navzájem respektují a společně budou bojovat proti zlu, dokud zlo nebude poraženo. Přeji nám všem, abychom byli silní, měli jasnou mysl a srdce na správném místě jako tahle dáma. Jsme jedna velká rodina lidí, kteří mají Českou republiku na prvním místě. Mám vás všechny moc rád a děkuju vám za to, že jste. Přátelé,
Je dobrým zvykem každé toto setkání zakončit národní hymnou. Ani dnes tomu nebude jinak. Kde domov můj, kde domov můj, voda hlučí po lučinách, bory šumí po stavinách, řádě svý se jara květ, zemský dár je to na pohled, a to je Tak přátelé, řeklo by se, že ta demonstrace je skončená, ona ještě není skončená. Všechny proslovy jsme slyšeli, bylo zaučiněno zadost všemu. Půjdeme teď na pochod, shromáždíme se tady. Kdo byste chtěli ještě vidět video o Davida Icke, kterým nás zdraví a kterým říká jeho poselství, tak to vám teď pustíme z režie. A ještě bych vám chtěl říct jednu věc. My teď budeme spolu k úřadu vlády, tak si popovídáme. Ale chtěl bych vám říct jednu věc. Možná někteří z vás čekají na to, co bude dál. To je jasný. Dneska, když jsem slyšel ráno zprávy ze Světového ekonomického fóra, už jsem to tady říkal na začátku, můžu vám říct, co bude dál. Bude pokračovat agenda 2030 a ta agenda 2030 bude pokračovat mnohem horším způsobem, než jsem si dokázal představit. Řeknu vám o tom ve videích, sledujte samozřejmě videa, ty věci tak, jak jsou naplánované, nejsou příliš jednoduché, nejsou příliš příjemné. To, co my bychom měli udělat, je začít se sdružovat, začít se přáteli. A tak, jak jsme to viděli s manželkou, když jsme objížděli Českou republiku teďko na desetidenním tour, tak vy se sdružujete, vy se znáte z těch demonstrací, vy si píšete, setkáváte se a to je přesně ta věc, kterou bychom měli dělat teďko. Mám naplánovanou jednu akci, další demonstraci. Ta demonstrace by teďko už neměla být centrální, tak jak jsme to dělali doteď, ale měla by být taková, jako jsme dělali 28.9., to znamená zase decentralizovaná, tak, aby byla všude možně. A tentokrát mám namyšlenou takovou věc. Všiml jsem si, že tady v České republice, že tady v České republice se stal takový podvod. Nevím, jestli jste si toho všimli taky. Nějaký šmejdi tady prodávají megawatt hodinu elektřiny, která stojí 300 korun za 10 000 korun. Všimli jste si? A ono se to tváří, to, že lidi platí za elektřinu takovýhle peníze, že některý dokonce přijdou o všechny svoje peníze, ono se to tváří, jako že to je legální, že to je v pořádku, že to je zákonná záležitost. Všimli jste si toho? Ale přece, když někdo vytvoří zákony, aby bylo umožněný rozkrádat Českou republiku a dostávat občany do dluhových pastí, tak to přece nemůže být legální tohleto. Takže bych chtěl, aby jsme našli dostatek právníků, kteří si sednou a začnou přemýšlet, jak sepsat trestní oznámení na neznámého pachatele, který umožnil, aby tady vznikla pravidla a zákony takové, že jsou naši lidé okrádáni monopolní organizací, která vyrábí elektřinu a která má 15% podíl vlastnický zahraniční, abychom našli ty pachatele, kteří mohou za to, že český národ a Česká republika jsou okrádány. Chtěl bych, abychom sepsali trestní oznámení
a abychom to trestní oznámení oznámili. Ale ne tak jednoduše, obyčejně. Protože my víme, že policie stojí na naší straně. Policie jsou lidi jako my. Policie taky chce, aby se naše země dala do pořádku. A my jim musíme dát šanci. A abychom jim dali šanci, tak budeme demonstrovat před policejní stanice. Před policejními stanicemi budeme číst tohle trestní oznámení. A to trestní oznámení pošleme na všechny policejní stanice. Aby všechny policejní stanice v České republice měly tohle trestní oznámení. Aby se konečně někdo začal v této zemi zabývat tím, jak je možné, že jsou tady všechny občani a všechny firmy okrádány. Jak je možné, že něco, co stojí vyrobit 300 korun, se prodává za 10 tisíc. Chtěl bych, přátelé, abychom se všichni nad tímhle tím zamysleli, jak je to možné. Abychom všichni, aby nám všem spadly klapky z očí a abychom uviděli ten obrovský podvod, který se děje před našima očima. Chtěl bych, abychom to viděli všichni. Aby to viděli všichni policisté, všichni státní zástupci a všichni soudci. Chtěl bych, aby se to otočilo. Chtěl bych, aby někdo odstíhal a odsoudil ty lidi, kteří můžou za tenhle ten podvod. A doufejme, že toto bude první podvod, který se odsoudí a že půjdeme dál a narovnáme naši Českou republiku. Děkuju. A teď vás poprosím, abychom, kdo chcete jít na pochod, abychom se seřadili tady, z vašeho pohledu po pravé straně, tady bude čelo průvodu a tady budeme vycházet a prosím policii, kluci, no tak prosím vás, vidíte, to bývalý policajt a poslanec, já se tady peral na pódiu. A prosím, policie, jestli by policie mohla přijít sem na tohleto místo, aby jsme mohli vyjít s průvodem. Děkuji. Tímto, kdo nejde na průvod, považujeme čas na Václavském náměstí za ukončenou. Děkuji vám všem moc, kteří jste dneska v tomhletom počasí, kde někde na Moravě 30 cm sněhu, kdo se vážili cestu do Prahy, jste opravdoví hrdinové a děkuji vám za to, národ vám to nezapomene. Díky moc, mějte se krásně a vydržme a bojujme. Ahoj Praho, zdravím vás z Anglie.